Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal netradičně TV. Dneska si podíváme na to, proč Luka Modrič vyhrál zlatý míč. Tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. V dnešním videu si ukážeme celkový pořadí zlatého míče, zavzpomínáme na předchozí vítěze, podíváme se na pozici Messiho, vysvětlíme si, jestli si Modrič zasloužil zlatý míč a zároveň si řekneme, proč ho získal. A v závěru si potom dáme hlasování o dalším videu, které bude znovu spojené se zlatým míčem. Jinak včera jsem po dlouhé době vydával video i na osobní účet, konkrétně to vlog z zápasu AS Řím versus Real Madrid a odkaz na tohle video máte v popisku, tak se tam určitě taky běžte podívat, protože nejenom, že jsem byl na tom zápase, ale prošel jsem i celé město, prošel jsem Řím, takže je to celkem zajímavý, mrkněte na to, odkaz máte v popisku. Teď už ale k samotnému předávání zlatého míče. Tak na začátku napište do komentářů, kdo si myslíte, že měl získat zlatý míč. Napište jedno jméno, kdo měl podle vás vyhrát a připojte k tomu i důvod, proč měl daný hráč vyhrát. Co se týče celkového pořadí, tak tam samozřejmě najdeme spoustu nesmyslných men, kteří tam vůbec nemají co dělat. A nebo jsou absolutně na příliš vysoké pozici. Úplný vrchol je samozřejmě Benzema, který měl absolutně katastrofální sezónu, v lize dal jenom 5 gólů. Přesto se nějakým zázrakem dostal do finální nominace. To je totální bullshit prostě. Jako zařazení Benzemy je naprostý výsměch všem ostatním hráčům. Co si musí říkat taky Firmino, Mané, Cavani, Marcelo, Isco, ale prakticky úplně všichni, kteří skončili za ním. To, že se Benzema umístil na 18. místě, je prostě výsměch. Za mě to totální výsměch. Zařazení Bale taky působí hodně vtipně, vzhledem k tomu, že minulý rok ani nehrál v základu Realu. Přesto se dostal do top 30. Dokonce byl na 17. místě. Hráč, který střídal v Realu Madrid. Jakože, what the fuck. Jo, já vlastně zapomněl, on dal vlastní gol ve finále Ligy mistrů, takže toho nominovalo k tomu, že měl vlastně dokonalý rok. Ach jo, občas je to fakt totálně ujetý. Za jakých okolností se některý hráči nominují, je to prostě bullshit. Naopak naprosto nepochopitelně tam chybí Kroos. Základní stavební kámen a totálně klíčový hráč Realu. Stejně tak Courtois jako nejlépe hodnocený brankář ani náhodou zatím nedokázal přesvědčit, že by byl aspoň lepší než Navas. A minulá sezóna v Chelsea taky nebyla žádný zázrak. Těch hráčů, o kterých bych mohl mluvit, je samozřejmě více, ale tohle video je o Modričovi, tak jsem chtěl poukázat jenom na ty prostě, který tam byli nejvíc šílený. A klasicky jsou to hráči Real Madrid, já chápu, že vyhrál Ligu mistrů, ale prostě dali se tam nesprávní hráči. Nechápu, co tam dělá Benzema a proč tam není Kroos. Co tam dělá Bale a proč tam není třeba Carvajal. Jo, těch hráčů, anebo proč Marcelo není výš, když Marcelo byl absolutně totálně klíčový hráč Realu a je prostě za Benzemou, za Balem. To je absolutně šílený, ale nechci se k tomu nějak tady dlouze vyjadřovat, protože jak říkám, tohle video má být o Modričovi a jenom ve zkratce jsem se chtěl vyjádřit k celkovému tomu pořadí. Vyjádřete se schválně i vy v komentářích, jaký hráč do finální nominace vůbec nepatřil a jeho zařazení prostě vám nesedí tam, prostě tam nepatří. Pište do komentářů vaše jména, protože jsem zvědavý, kdo byl podle vás nejvíce přeceňovaný a pravděpodobně to bude samozřejmě Benzema, ale zkuste napsat i další hráče, jo, kteří třeba všechny hráči, kteří tam nepatřili do této 30, takže pište to do komentářů a jsem zvědavý, který hráči budou vyhrávat nejvíc. Co se týče samotného Modriče, tak se stal prvním Chorvatem v historii, který vyhrál zlatý míč a jak už všichni dobře víme, tak ukončil dominanci dvojice Messi Ronaldo. Od roku 2009 ovládla anketu zlatý míč právě dvojice výše zmíněných polobohů. Co se jich dvou týče, tak udělám ještě samostatný video, ve kterém se vyjádřím o tom, jestli končí éra Messi nebo Ronaldo, a protože tohle video by mělo prostě zase půl hodiny, takže tak udělám samostatný video jenom na Messiho s Ronaldem, který půjde ven ve čtvrtek a v tom videu vlastně zabrousíme i proč Messi skončil až pátý a celkově rozebereme Ronalda s Messim, protože to taky všechny zajímá. Ale jak říkám, v dnešním videu se chci držet Modriče, protože on doplnil hráčů, jako je Pavel Nedvěd, Ševčenko, Kaká, Ronaldinho, brazilský Ronaldo, Cannavaro nebo Michael Owen. Modrice připojil k téhle smetánce. No a kdo by to řekl, upřímně, já jsem tomu jako nevěřil. Já jsem tomu Lukovi přál, ale nevěřil jsem tomu, že reálně to získá, protože prostě ta dominance Messiho s Ronaldem byla tak dlouhá, že nevěřil jsem tomu reálně, ale je to tak
a my se jdeme podívat na to, proč Luka Modrić získal zlatý míč. Já už jsem to částečně rozebíral ve videu minulý týden, ve kterém jsem řekl, že by si Modrić zasloužil vyhrát, takže jsem rád, že můj tip nakonec vyšel. Každopádně se v komentářích strhla válka mezi fanoušky Ronalda, Messiho a potom ostatních, respektive ostatní znamenali Modrić. Vydělám si iluze a je mi jasný, že stejná řežba bude i tady v komentářích. Přesto se pokusím na celou situaci podívat nestranným pohledem a vysvětlit to všem, i fanouškům Ronalda, i fanouškům Messiho, i fanouškům Modriče. V první řadě bych rád reagoval na věc, která se často opakovala pod minulým videem, a to byl fakt, že Modrić nedal tolik gólů a neměl příliš mnoho asistencí. To je prostě fakt. Nemám k tomu co říct, je to tak. Bezesporu ve fotbale rozhodují góly, ale na hřiště máte různé typy hráčů a každý z nich má různou roli. Proto je u Modriče absolutně nepodstatný, kolik střelil gólů. O toho jsou na hřišti jiní. Podobné je to s asistencemi. Ano, na jednu stranu by bylo logický, kdyby měl více asistencí, protože hru tvoří, ale to, že někdo hru tvoří, neznamená, že si připisuje asistence. Modrić hraje hlouběji v poli, stará se o přechodovou fázi a na rozdíl od hráčů jako je De Bruyne, David Silva, Özil, Isco, James a další se nedostává tolik do finální třetiny hřiště, tudíž si nepřipisuje tolik asistencí. Přestože je to záložní. Ano, útočníci si často i připisují více asistencí než záložníci, nebo minimálně než záložníci typu Modrić, Kroos, Pjanic, Iniesta, Xavi a podobní. To jsou hráči, kteří nemají extrémně moc asistencí, ale jsou klíčoví pro přechodovou fázi. Proto ani jeden z těchto faktorů nepovažuji u Modriče jako důležitý a ani jsem ho nebral v potaz. Prostě jeho úloha na hřišti byla úplně někde jinde. Dalším bodem, za který je vítězství Modriče kritizováno, tak je fakt, že Chorvatsko nedostal do finále mistrovství světa sám, ale že to byla zásluha celého týmu. Byl tam Mandžukić, Rakitic, Peršič, Lovren, prostě bylo tam spoustu hráčů, kteří odehráli skvělý šampionát. A znovu mi nezbývá, než souhlasit. Sám by Modrić nedokázal vůbec nic. Pouze byl součástí týmu, ale byl extrémně důležitou součástí týmu. Přesněji naprosto klíčovou. Dostal se teda s Chorvatskem do finále mistrovství světa. Navíc s Realem Madrid vyhrál taky Ligu mistrů a byl vyhlášený nejlepším hráčem mistrovství světa. První věc. Dostal cenu za nejlepšího hráče mistrovství světa, která se taky počítá. Osobně mám u tohohle vítězství Modriče takovou teorii, která možná trochu obhajuje, proč nakonec vyhrál. Prvním faktem je, že Messi i Ronaldo měli slabší sezónu oproti minulosti. To je i důvod, proč dříve nevyhrál Iniesta, Ribéry nebo Snyder. Jejich životní sezóny bohužel byly v éře, kdy byl jak Ronaldo, tak Messi na absolutním vrcholu a totálně dominovali. Momentálně stále patří k tomu úplně nejlepšímu, ale už to není totální dominance a ostatní hráči se jim dokáží přiblížit. Pořád je dvojice Messi Ronaldo, co se týče statistik a čísel nejlepší, a ani letos je nikdo nepřekonal, ale už zde máme ten faktor, že se k ním hráči jako Griezmann nebo Salah dokázali přiblížit, což bylo v minulosti absolutně nepředstavitelný. Měli jste Ronaldo, Messi a potom byla propast prostě 20-30 gólů. Teď už to je trošku jiný a už se k ním ty hráči dokážou přiblížit. Pořád ještě nedokážou překonat, ale dokážou se k ním přiblížit. I tohle je faktor, který Modričovi k celkovému vítězství pomohl. Dvojice polobohů se více přiblížila smrtelníkům a byli jim více na dosah. Modrić s nimi sice číselně nesoupeřil, ale psychologicky mu to pomohlo. Navíc zde byl velký tlak na to, aby už konečně vyhrál někdo jiný. Veřejnost už chtěla, aby se prolomila dominance Messiho s Ronaldem. A prostě nikdo nechce, aby pořád vyhrávali jenom ty stejní. I když oni prostě byli nejlepší, reálně prostě byli nejlepší a měli vyhrávat, tak prostě vás to postupně nudí, ať je to cokoliv. Jo? I kdybyste měli nejhezčí modelku na světě, prostě vás přestane bavit. Byla to jen otázka času, kdy se to stane a výkony Modriče na mistrovství světa v kombinaci s klíčovým vlivem v Realu Madrid nakonec přesvědčili lidi natolik, že tuhle dlouholetou éru ukončil právě Modrić. Pro samotného Modriče tedy hrálo spoustu faktorů a sešlo se několik věcí, které mu k vítězství pomohly. Nemyslím si, že by měl lepší sezonu než Iniesta nebo Snyder v minulosti. Pouze jí měl v lepší době. Zkrátka rozhodl načasování a trochu toho štěstíčka. Zároveň je nepsaným pravidlem, že právě mistrovství se tam má klíčovou roli v boji o zlatý míč a znovu se to potvrdilo. Ale jak říkám, měli to v jiný době a Modričovi pomohlo to, že už se ostatní ofenzivní hráči dokázali přiblížit dvojici Messi Ronaldo. V neposlední řadě cítím, že zlatý míč není ocenění pouze za daný rok, i když oficiálně ano, je to ocenění za jeden jediný rok, ale z dlouhodobého hlediska si myslím, že je potřeba, aby hráč několik let v řadě dokazoval, že patřil mezi absolutní špičku a až poté může uvažovat o zlatém míči. Tím chci říct, že Modrić nevyhrál výkony pouze letos, ale díky tomu, že v posledních třech letech byl klíčovým bodem Realu Madrid, navíc důležitá věc, Real třikrát v řadě vyhrál Ligu mistrů, dominovali Evropě, takže tomu taky hodně pomohlo v letošní sezóně. Zkrátka byla to podle mě dlouhodobá práce a nebylo to jenom ocenění za letošní sezónu. Cítím to tak, že to bylo dlouhodobý. Dvakrát vyhrál cenu pro nejlepšího hráče Ronaldo. Teď se to podařilo Modričovi. Zkrátka Real poslední doby dominoval, dvakrát vyhrál Ronaldo, teď to jednou dostal Modrić. Celkově to vidím jako zasloužený ocenění, i když je vtipný, že takový Kroos, který měl podobný vliv,
se nevyšel ani do užšího výběru, ale tohle je hold úděl individuálních ocenění. Často některý prostě rozhodnutí nedávají žádný smysl, ale v případu Modriče tohle smysl dává a spíše se přikláním k tomu, že vyhrál zaslouženě. Jak říkám, asi bych se tady nerozčiloval, pokud by vyhrál Ronaldo. Bral bych to tak, že jo, prostě dal spoustu gólů a myslím si, že to bylo těsný mezi Modričem a Ronaldem. Navíc Ronaldo má ten bonus, že v Juventusu je zase vynikající a zase je tam klíčovým hráčem. Každopádně cítím to tak, že Modrič vyhrál zaslouženě. Dejte mi vědět do komentářů, kdo si myslíte, že vyhrál podle vás. Byl to Modrič zaslouženě, nebo si myslíte, že měl vyhrát někdo jiný? Připojte k tomu i důvod, proč si myslíte, že měl vyhrát někdo jiný. A snažte se prostě aspoň, je mi jasný, že prostě většina lidí tam napíše totálně postižený komentáře, ale snažte se aspoň pár z vás, ty inteligentní, tam napsat něco rozumného a reálně se rozepsat k důvodům, proč třeba podle vás měl vyhrát někdo jiný. Těším se na ty rozumné komentáře a když to jenom půjde a nebude tam prostě extrémně moc komentářů, tak se pokusím na ty rozumné odpovídat a rozvinout tam třeba nějakou diskuzi, protože reálně mě zajímá, kdo to měl vyhrát podle vás, ale spíš než kdo, mě zajímá proč. Jo, zajímají mě ty důvody, takže dejte mi vědět do komentářů a nenechte se odradit těma komentářema, který tam prostě budou nadávat a tak. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem a jak už jsem říkal na začátku, na mém osobním účtu vyšlo video z zápasu AS Rím versus Real Madrid, odkaz máte v popisku, tak na to utíkej kouknout, protože myslím si, že je to docela fajn a prostě vlastně je tam i Modrič, takže jsem viděl naživo vítěze zlatého míče. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím čau čau.